mají nutné jméno i Markéta Nutná, bydlím s rodiči a pracuji v Drutivě. Chodím do Sivovajců s Honzou Hlamákem. Vítám Guten Tag vás na dnešní setkání Sivovajců. Vítám i naše kolegy z Německa. Dobrý den, jmenuji se Hlamák. Jsem Sivovajce už několik let. Dnes jsme přišli na velkém setkání několika skupin Sivovajců. Naše skupina se jmenuje Sami a spolu. Řeknu? To nečtěte, jenom to přečtěte. Přečtěte to v klidu, ano. Si to přečtěte, co tam máte říkat a pak to řekne, na to odpověste. Kolik nás tam je na té naší skupině? 8 lidí. Co se scházíme? Scházíme se každý úterý. Od 5:30 do 6 hodin. V kabině 3. patro. Kde všude jsme byli? Světový kongres Inclusion International Berlin, Německo. Chceme žít s ostatními a bojujeme za svá práva. Bylo to hlavní téma. Bylo to úžasný, mě se to moc líbilo a nemělo to vůbec žádnou chybu. Jmenuji se Ondra a tohle je Míša. Společně vám chceme představit naši skupině Sivovajců z Hradce Králové. Jak funguje naše skupina? Scházíme se pravidelně jednou za 14 dní. Scházíme se na různých místech, jako je Bystro, Vila, Idyla a Univerzita. Dobrý den, jmenuji se William Žiga. Scházíme se za kusů hodin, nás je asi tak 6. Jezdíme taky na konference a semináře. Naštěvovali jsme i ostatní Sivovajce a kurz, jak máme reprezentovat. Ano, prosím. Já jsem se chtěla zeptat, co je pro vás nejtěžší, když jste někde na konferenci a máte prezentovat? Je těžké mluvit na mikrofon nebo před lidma, nebo... Jo, takhle už vím. No, já nikdy mluvím bez mikrofonu, ale pokouším se, ale pro mě je to těžké, když jsou hodně lidi, stydím se, ale já to zkusím. No. A tady bych prosil pana Jana Duše, aby jsem přišel přinést příspěvek život v komunitě. Mein Thema ist Leben in der Gemeinde. Mein Thema ist Život v obci, život v komunitě. Das Leben in der Gemeinde finde ich interessant. Život v komunitě považuji za zajímavý. Man ist Mensch unter Menschen. Jsme lidmi, žijeme s ostatními lidmi. Ich habe viel ehrenamtlich. Ich bin Mitglied in der Lebenshilfe. Mitglied in der Gruppe Jetzt reden wir, des Landesverbands der Lebenshilfe Schleswig-Holstein. Mitglied im Rat behinderter Menschen der Bundesvereinigung Lebenshilfe. Mám celou řadu aktivit jako dobrovolník, jsem členem organizace Lebenshilfe, to je německá organizace nezisková, která pomáhá osobám s postižením a také jejich rodinám. Dále jsem členem skupiny Nyní mluvíme my a jsem také členem rady pro osoby s postižením německé organizace Lebenshilfe. Jmenuji se Zlatka Brůžková, pracuji v organizaci LUMOS. Je to mezinárodní organizace, která pracuje v několika zemích Evropy. A naším hlavním cílem je, aby všechny děti mohly vyrůstat v rodině. Pracujeme i s mladými sebeobhájci, kteří sem přijeli sdílet s vámi své zkušenosti, takže jim předávám slovo. Přijela jsem s LUMOSem, kteří se scházíme tak jednou měsíčně v Pardubicích a v Kosacích. A byli jsme nedávno v Irsku, v Dublinu a tam se jakoby říkalo, jak se nebát mluvit před ostatními.
Kristýna nám prozradila, vlastně jak často se setkáváme, ale ještě se tam teda Martine tebe. Jaké jsou témata hlavní na našich setkáních sebeobhajců? Takže naše témata jsou bydlení a práva. Setkáváme se proto, aby jsme se dozvěděli hodně moc věcí, aby jsme do budoucna uměli sami se postarat sami. Especially if you're not here. It'll only be you and Punky. Con's going skateboarding with Michael. Tak to byla takový krátká ukázka, určitě si to můžete najít i na YouTube, na internetu. A ještě jenom doplním tomu seriálu, že sama tu hrdinku, tu malou klučičku s Downovým syndromem právě nadabovala tady ta mladá slečna, která byla na začátku toho projektu mladá slečna s Downovým syndromem. A co ty, Kristý, co ty si dáváš jako závazek, co by si chtěla ještě do budoucna jako sebe obhájit, měj se naučit nebo zvládnout? Chtěla bych se ještě naučit do budoucna, chtěla bych být masérkou, pomáhat i Irence metodicky, v rehabilitaci. Třeba obhájče ve filmu. A jmenuji se Štěpán Půhoný. Jak dlouho jsme se na to připravovali, Štěpáne, na to natáčení? Na natáčení jsme se připravovali půl roku. Jaký to natáčení bylo? Jak jste se při tom cítil? Natáčení jsem se cítil všelijak, protože jsme se to museli naučit na spamě a měl jsem trému, že se mi třepaly nohy. Měli bychom nějakou změnu, byli bychom výjimeční, měli bychom nějakou změnu, byli bychom vypadali trošku jinak. Ich mache viel ehrenamtlich. Ich arbeite in den Werkstattrat. Hodně pracuji v dobrovolnických funkcích, v čestných funkcích, jako například v radě našich dílen. Ich bin Vorsitzender des Rates behinderten Menschen der Bundesvereinigung Lebenshilfe. Dále jsem předsedou rady lidí s postižením spolkové organizace Lebenshilfe. To znamená na úrovni celého Německa. Heute kann man auch sagen mit uns für uns. Dalo by se říci, že dnes už se věci dělají prostě pro nás s námi, společně s námi. Gemeinsam mit dem Rat behinderten Menschen der Lebenshilfe haben wir ein Buch gemacht. A společně s radou lidí s postižením nebo pro lidi s postižením organizace Lebenshilfe jsme vytvořili knihu, brožurku takovou. Es soll zum Beispiel während der Nächte in der Zeitung und im Fernsehen geben. Bylo by například dobré, kdyby se více informovalo o nás například v tisku nebo v televizi. To znamená, my potřebujeme, aby bylo všechno, co je důležité v životě, formulováno snadným jazykem tak, abychom tomu rozuměli. Dnes začínáte diskuzi, předávám slovo naší Kamile Latimier. Vím, že v rámci přípravy jste měli hodně dotazů, které vás zajímaly, jak věci fungují pro lidi s mentálním postižením v Německu, nebo jak oni tam žijou a tak dále. Takže chceme teď nechat nějaký prostor, abyste si mohli na to zeptat. Myslíš, že jsou témata, které je dobrý, aby věděli jiní lidi, aby se to dozvěděli lidi mimo sebe obhájce, třeba o bydlení, o partnerství, nebo trváš na absolutní důvěrnosti? Jak ty to říct? Třeba ty věci jsou sice soukro, do čeho nic není, ale zase blízký by to vědět mohli, co se tam probírá. Proč se bojíte, aby to šlo ven?
co je pro vás jako, jaké jsou obavy? Proč to takhle máte? Ale jestli se bojím nebo ne, to je docela těžká otázka. Někdy se stane, že třeba některý téma radši se zeptám někoho jiného než rodičů, protože se třeba za to téma může taky stydět. Když bych to říkal rodičům, to, co my tady děláme, tak tě možná, že nebudu poslouchat vůbec. Já když říkám něco mámě, co děláme tady na sebe obhájcích, když se zeptám, co to jsou ty sebe obhájcí, tak to řeknou. Tak jedným uchem sem, druhým uchem tam. A tak co mám jí říkat? Budu jí říkat stokrát nebo jednou, tak radši jí to jednou řeknou, než bych jí to říkal pořád. Já totiž si myslím, že postižení i zdravotníky kombinuje, tak za to své postižení nemůžou a nemusí se za to své postižení stydět, protože nikdo se s tím postižením narodil. Třeba nikdo se narodil třeba bez jedné ruky, nikdo se narodil třeba bez jedné nohy. No a já ještě vám povím to, jak se chovají ke mně lidi jako na sebe obhájce. Jednou jsem byla v Normě na koupě a jedna paní říkala mojí paní asistence, vy máte sebou chudáka. A já se řekla, ne, já nejsem chudák, i když jsem postižená, tak bych chtěla, aby mě brali všichni jako normálního člověka. Přece umím i pracovat. Chodím do keramiky ještě na zvolněný úvazek. Vyšívám, pletu, doma si uklízím. Je mi dobře.